Musíte přestat jezdit v autech, a to hlavně po městech, a zejména v autech, co mají velkou spotřebu. Hrozí nám bezprostřední nebezpečí, totální islamizace. Fundamentalisté a teroristé jsou financováni z mezinárodního obchodu s ropou. Všechny benzínky vlastně mohamedáni, každej načerpaný litr benzínu nebo nafty znamená jednu cihlu nový mešity někde v České republice. A víte, co se potom stane? Jsou proto jasný důkazy, všechny benzínové pumpy jsou obrácený směrem k Mekce, to ví každý. Aral zní skoro stejně jako Arab, to je jasná šifra. A takhle bych mohl pokračovat, je toho spousta. Američané dávno vynalezli motor na vodu, chemickým procesem se uvolňoval vodík a jeho spalování pohánělo motor. Prototyp a veškerá dokumentace byla ztracená v troskách světového obchodního centra. Doufám, že teď už je to všechno jasný. Každej kilometr cesty autem po městě znamená o centimetr zahalenější české ženy. Kdo nebude chodit pěšky, může zapomenout na knedlo vepřu zelo. Kdo nemá kolo, bude muset vykonat pouť do Mekky. Místo pauzy na cigáro se budete modlit pětkrát denně. Musíte hned přestat jezdit autama. Musíte hned přestat jezdit autama. Musíte hned přestat jezdit autama.